121, 122, 123. Takže vždycky se někdo natáče, je dobrý, podívám se tam, podívám se radši. Velká díra. That's great, it starts with an earthquake, birds and snakes, an airplane. Lenny Bruce is not afraid. I have a hurricane, listen to yourself, churn world serves its own needs. Dummy, serve your own needs, feed it up an ox, speed, grunt, no strength. The ladder starts to clatter with fear, fight down, high wire in a fire, representing 7 games in a government for hire and a combat side. It's the end of the world as we know it. It's the end of the world as we know it. It's the end of the world as we know it. And I feel fine. Čekám u toho záplavu štěstí při přistání. Nějaký sebe naplnění nebo tak. No tak se jak přemůžu přes něco, čeho se člověk trošku bojí, takže si něco dokážeš. Uvidím, jestli se skočím, nebo si zavřu dveře a pojďím dolů. Hlavně doufám, že dopadnu normálně. Vím určitě, že přijde strach. Co přijde dál, tak to se nechám překvapit. Tak rád se překonávám. Super. Paráda teda. Super. Bylo to naprostá paráda, už se těším na druhý seskok. Jednoduchý prostě, já jsem z toho měl obavy úplně zbytečně. Čekal jsem, že to bude o hodně složitější. Myslel jsem, že dole budu mít víc adrenalinu a endorfinu. Takže si myslím, že ten let proběhl naprosto bezpečně. Každý pásne Dana do ramene.